Já bych se zeptal, co vy jste jako europoslankyně udělala za poslední měsíce na půdě Evropského parlamentu? Na rozdíl od vašich kolegů z KDU-ČSL nehlasuju pro Green Deal. Nehlasuju pro ty věci, které tu energii neskutečně zvyšují. Já tam bojuju za české podniky, za automobilky, za český průmysl. Dejte si dohromady, kdo zvolil von der Leyenovou jako šéfku komise. Byla to frakce lidovců, ve které je TOP 09 Starostové i vy jako lidovci. Tak si to užívejte. Prosím, máte zateplenou a máte vyměněné okna. Dneska nemůžete udělat nic a nekoupíte si, pane kolego, ani tu fotovoltaiku. Vy jste to totiž dovedli do situace, kdy nejsou kotle, kdy není fotovoltaika a kdy lidi mají před baráky uhlí a vrátili jste se zpět. Vy jste to dokázali, vy jste se vrátili v čase. To je výsledek vaší práce. Je to velmi jednoduché, musí se to udělat v několika různých opatřeních. Když tak mluvíte rádi o Evropě, že jste neprosadili, aby konečně se zastropovaly ceny emisních povolenek, že jste neprosadili, aby ty velké energetické giganty platili ten obrovský zisk, který mají vaši poslanci proti tomu hlasovali v Evropském parlamentu už v březnu, kdy jsme to navrhovali. Zastropování je samozřejmě nutná součást. Musíme oddělit ceny elektrické energie od plynu. Pánové a dámo, to je základ. Vy pořád tvrdíte, jak máte plán, tam se nám obrovsky zvyšuje ta cena. Zároveň se domnívám, že musíme jakýmkoliv způsobem pomoct občanům v tom, že například nebudete dělat takové kraviny, jako že zrušíte slevu na dopravě, která obrovsky uškodila těm rodinám. Takže ten plán je obrovský, je robustní, zastropování je základ a děkuju. Žádné sociální dávky typu energetické, typu toho, co navrhuje. Děkuju časově. Já samozřejmě nejsem tady za vládu, abych obhajovala to, co dají nebo nedají. Já vím, že se tady pan ministr Jurečka chvástá tím, že dává důchodcům, ale pane ministře, to je ze zákona. Vy jste k tomu přidal ten váš dopis, to by mě zajímalo, kolik stálo, abyste si udělal PR před volbama, ale ze zákona přidáváte důchodcům. To za prvé. A za druhé, když říkáte, že lidé to chválí, a co mají dělat, když jste jim nedali nic? Ano, chválí aspoň těch 5 000, aby zaplatili ty dluhy. Ty dluhy, které nasekali díky vám a díky tomu, že nic neděláte, pane kolego. To znamená, vy tady hážete čísly, ale běžte se podívat, opravdu se běžte podívat, jak ti lidé dneska žijí a žijí díky tomu, že vy prostě nic neděláte. A poslední dotaz si neodpustím, když jste tady mluvil o energetickém tarifu. Váš ministr dneska v tomto pořadu řekl, že se možná zruší. Tak děkuju. Jak to je? Víte, co děkuju, chcete? Paní. Já jsem vám fakt vděčná, že jste i bez svetru prozřela, že tentokrát říkáte opravdu smysluplnou myšlenku. Je to v pohodě, my vás s tím podpoříme, ale to jsou věci, které tady komunisté navrhují více jak 10. My vaši podporu nepotřebujeme, protože jste mimo parlament. Jste měla odvahu kandidovat sama, tak už jste taky dávno mimo parlament. Asi nebude překvapení, že řeknu, že my jsme byli vždy pro zvyšování minimální mzdy, protože si myslíme, že minimální mzda by měla obsáhnout minimálně to, že by lidé nemuseli chodit na prodávky a sociální dávky na úřady práce. Víte, proč, pane kolego Jurečko, za nás jsme nepotřebovali digitalizaci? Protože my jsme ty lidi pro ty sociální dávky nehnali. My jsme se snažili o to, aby se zvyšovala minimální mzda, aby za tu alespoň minimální mzdu a průměrná mzda si mohli normálně uživit. Normální člověk v České republice nechce chodit pro dávky, to znamená zvyšování minimální mzdy, paní Šabatová, je velmi důležité. Myslím si, že tam ten prostor je obrovský, chápu, že pravicová vláda na toto nikdy nepřistoupí, protože ona tady zastupuje 10% těch nejbohatších, ne 90% tohohle národa. A o tom to je. My říkáme, že minimálně navíc je důstojná mzda ještě daleko vyšší než ta minimální. To je opravdu mzda, za kterou můžete jako přežít. Ale minimální mzda minimálně na úrovni 20 000 a já si myslím, že by to mělo být především o to, aby ty firmy nekrachovaly. A aby firmy nekrachovaly, tak pro ně musíte začít něco dělat. A váš pan ministr Síkela by mohl začít tím, že by se s nima potkal. 8 měsíců vám svaz průmyslu píše, nereagujete na ně, kašlete na ně, teď už kašlete i na zaměstnance. Je to prostě o tom, ale 20 000 je podle nás v tuto chvíli s inflací 17,5% něco, od čeho bychom se měli odrážet směrem nahoru. A já se domnívám, že ve chvíli, kdy to firmám pomůžete s tím, aby zvládly energie, firmám pomůžete s tím, že například budou mít jistotu, že jim vůbec chcete pomoct, protože to oni teď prostě nemají, tak nebudou mít problém s tím zvyšovat mzdy. Já si myslím, že většina zaměstnavatelů si svých zaměstnanců váží, jenomže s touhle vládou neví na čem. Děkuju, paní předsedkyně. Nešiřte tady dezinformace. Takže jim svaz průmyslu. Já obecně říkám, že boj proti dezinformacím je důležitou součástí mé vládní agendy a vy jste to předvedla tady v praxi, že je potřeba proti něm bojovat. Je velmi zvláštní, že když se s nima tak schází, tak musí svaz průmyslu a dopravy psát otevřený dopis. Já bych se jednotlivých předsedů rád zeptal, co konkrétně dělá vaše strana v současné krizi, kterou vyvolala ruská invaze na Ukrajinu.
Děkuji. Děkuji za ten dotaz, protože je skvělý, protože na rozdíl od vaší strany, která v parlamentu je, my v ní bohužel nejsme, takže se snažíme přicházet s návrhy a vláda, jak říkala, že bude komunikovat se všemi, tak nám ani neodpovídá na ty návrhy. Chápu, papír se posílá důchodcům, aby si pan Jurečka dělal PR kampaň a ne ty konstruktivní debatě. To, co je podstatné, je, že naši zastupitelé, protože máme krajské zastupitele, máme obecní zastupitele, máme starosty a starostky a tito lidé se snaží konkrétně pomáhat v obcích, konkrétně pomáhat konkrétním lidem. Přišli jsme s řešením toho, jak pomoct cenami energii, jak například pomoct zasanovat ztráty rodin, které jsou dneska obrovské, protože rodiny nemají na to, aby platili jídlo ve školkách a ve školách. To je výsledek vlády, na které vy se podílíte. Takže ano. Děkuji. Moje jméno je Milan Krajča a jsem kandidátem komunistické strany na primátora hlavního města a rád bych konstatoval několik věcí a hlavně dotaz. Předně bych chtěl říct, že ta situace je opravdu velice vážná. Podle čísel z tohoto týdne je na hranici chudoby už více než milion občanů naší země. Tedy, otázku, pane tedy Krajčo, pomoc prosím. Občanům je nedostatečná a chci se proto zeptat, děkuji. Zda by nebylo správné přehodnotit to mohutné zvyšování výdajů na zbrojení, které chce nyní prosadit vláda, zda by nebylo lepší místo nákupu zbytečných amerických stíhaček věnovat ty desítky a desítky miliard korun na pomoc našim občanům, na pomoc těm, kteří jsou ohroženi chudobou, aby nespadli do exekucí, aby nepřišli o své domovy a podobně. Děkuju. Tak samozřejmě za nás je to okamžitá odpověď v tom, že ano, tohle jsou zvyšující se výdaje na obranu. My jsme tady od kolegů slyšeli několikrát, jak nejsou peníze na nic, jak nebudeme přidávat ani tu blbou 5000, kterou dneska utratili ty matky okamžitě. Nebudete zvyšovat energetický tarif, prostě nebudete dělat vůbec nic, ale budeme kupovat F-35. Ano, tato vláda vyměnila tanky a stíhačky za lidi. Tak si to prostě řekněme, jak to je. Není to F-35 fakt nejsou o naší ochraně. Fakt nejsou o naší ochraně. Jsou o kšeftu ministerstva obrany a celé vlády. Já chápu, že nemáte na čem vydělávat. Já chápu, že nám chcete prodat i Budějovický Budvar, ale paní kolegyně, prostě najdejte si to, že alespoň trošku přitom budete pomáhat těm lidem. Jinak děkuju vám. Náměstí bude. Děkuju vám. Ministerstvo vnitra připravilo novelu, která by znovu zavedla lustrační zákon. Jaký názor na to má vaše strana? Obzvláště jsem zvědavý na názor ze strany KSČM. Děkuji. Já jsem s tím úplně v pohodě, ale dost bych si přála, kdyby pan ministr vnitra dělal něco pro hasiče a policisty, aby opravdu bojoval s korupcí. A víte co, mě, jako když se bavíme o tom, jestli má být ten člověk, který spolupracoval či nespolupracoval s STB, to jsou dneska lidi v obrovském věku. Já bych si hrozně přála, aby na ministerstvu vnitra, ale na všech ministerstvech, nepracovali lidi spojení s organizovaným zločinem a korupcí. A to je hnutí strany. O tom to dneska je, pane kolego. Vy jste musel svolat svůj vlastní sjezd, abyste si převolil předsednictvo, protože vám tam nikdo nezbyl. A když jste podporovali Babiše, ne? Když vám je všechny zatkli. Takže dobře, řešme si své staré mouchy, jestli vám to dělá dobře, pánové. Ale kdyby lidovci neměli komunisty, paní Pekarová Putina a pan Rakušan Babiše, já fakt nevím, na co byste se vymlouvali. Já opravdu doufám, že budete mít tolik hrdosti a odvahy k tomu, abyste se příště neskovávala pod sukně spolu, kandidovala sama se svojí stranou TOP 09 a myslím, že vás ti voliči pošlou přesně tam, kam patříte a kam dneska ty průzkumy ukazují. Vážení spoluobčané, já bych vás tentokrát chtěla opravdu poprosit, abyste k volbám přišli, protože nejít k volbám znamená v podstatě volit to, co tady dnes máme, to znamená pětikoalici. Volí se i do třetiny Senátu a já si myslím, že bychom minimálně v Senátu ty poměry prostě konečně změnit měli. A zároveň zastupitelstv měst a obcí, KSČM nabízí skvělé kandidáty. Máme třetí nejvyšší počet kandidátů a pevně věřím, že jim dáte svou důvěru i proto, že už nechceme, aby lidé z ODS, KDU, ČSL nebo TOPky či STANu vládli. Vůbec nejvíce hlasů v součtu SMS hlasování a internetového hlasování od vás získala předsedkyně KSČM Kateřina Konečná. Yeah!